Jenže my pod vodou žít nemůžeme. Chyběl by nám vzduch. No tak, musí být způsob, jak žít pod vodou spolu s Farou. Tak zapoj ten svůj úžasný mozek! Vlastně jedna možnost tady je, ale musíte mi věřit. Věřím každému, takže jsem pro. Já ti věřím celým svým srdcem, duší i... Leďák nevěří nikomu, ale udělá výjimku. Bezva! Tada! Naskočte si a plujte za mnou. Kluci, můžu tu dýchat. Wow. Faro, tohle je tvůj domov? A je tady fůra místa i pro vás tři. Vážně? Smíme zůstat? No jasně, pando. To mě podrž. Ale musíme něco udělat s vaší bublinou. Co je na ní špatného? Časem praskne a vy se potom utopíte. Já nesnáším topit se. Tady můžete žít jen, když se z vás stanou mořské pany. Jako já. Jak se z nás stanou mořské pany? S tímhle. V té mušli je kouzelná perla, co vás v mořské pany promění. Stačí je hezky poprosit. Kluci, fakt do toho praštíme? Leďák není připraven vzdát se nohou. Toužíme po domově, že jo? A co zní víc super, než žít jako magická stvoření v oceánu? A navíc je tu Fara. Jdeme do toho. Jupí! O, mocná mušle, promiň nás v mořské pany. Děkujeme. Díku, přehršle, mušle. Maličkost, mojí milí. Au, můj zadek. Ty, můj zadek, je úplně rybí. Plav, plav, plav. Jo, sluší vám to. Pando, ukaž své nové já. Jak vypadám? Čemu se smějete? Co se mi to stalo? Pak mi to sekne. Hej, paní mušle, došlo tu k omylu. Potřebuju předělat. Pando, mušle si musí dáchnout. Pojďme se zatím bavit, bereš? Beru. O co se Leďáka baví? Moc. Pany.